Dal jsem novou baterku z Dendo, tak teď už to možná zaznamená. A myslím, že tam to už to netočilo. Jedem do sněhůlku. Musíš mluvit. Jo. To je vadí, ať se mě to hodí. Jedem. A počkám, ať někoho natočím taky, když. Co ti to modře svítí? Jo, asi jo, blikáči to.
dobrý. Dobře vidím. No, tě točím. Tohle by mohlo být dobrý video, jak jedeš.